Marzi, viděl jsi něco? Jejich stopy vedou pryč tady z toho terminačního tábora. A tomu přece nemůžeme dopustit, aby replikanti opouštěli tenhle terminační tábor. Bodláčky. A hledali tak... Značky. No přesně. A mapa, přesně tak dopadla mapa. Tyhle dopadla mapa. Pohodí tě v lese. Ukázali jste se jako dobrý stavitelé. Mám to dones? Tato velice jednoduchá bílá pilulka má obrovský účinek a zásah do vašeho systému. Zahaj formátování, teď! Jsme dělali nějaké úkoly a jakoby... Souhlas, ale nesmíráme jakoby dojít. Tak a my si dáme partičku trik-trap, že? Když jste stejně neporažitelný, tak to mám přijde prohraný. Na skance Čechy Šepolk čistajíme simulantní pandem. A dostaneš o 50% výzvy za 5 minut. Dobře. Ari. Jo, super. Povedlo se formátování? Formátování, které jsme zde vyzkoušeli, nám dalo hromadu užitečných dat. Má to nějaké mouky své, ale myslím, že základní pohyby to zvládá. Oni byli nasazeni jako policisté, jako vojáci, jako stroje na zabíjení.